ženich bohatý a hezký jako květ. Dá čekat na sebe pár let, to je dost přirozené, zdá se. Stoleté čekání a k tomu ve spaní. Takovou ženu hledat zase, bylo by marné hledání. Pohádka chce nám též to poučení dát, že svazek manželský na svátlost blaživá, i když se odloží, míň šťastný nebývá, čekáním, že se sotva něco ztratí. Mladí tak mocně touží po blahu manželských pout, že ve mně není dost síly najít odvahu a kázat tohle naučení. Princi! Tady! Tady jsem! Mladý princ je vždycky statečný. Zámek? Haló! Je tady někdo? Haló? Je tady někdo? Haló? Pánové? Je tady někdo? Princezna? Stávejte. Princezno. Probuďte se. Princezno? Probuďte se. Stávejte. Miluji vás. Jste krásná princezno. Stávejte. Stávejte. Probuďte se. Princezno. Princezno. Probuďte se. Princezno. Jak jsem zabloudil na lovu, Však vás všichni hledali, princi. no jo, ale co je to za zámek tam v tom velkém širém hvozdu? No, je tomu už víc než 50 let. Slyšel jsem, jak mému otci někdo povídá, že tam v tom zámku, že je tam prý princezna, nejkrásnější ze všech. Že tam musí spát 100 let, dokud ji neprobudí královský princ. Tomu jedinému, že je určena. No jo, ale kdy to má být těch 100 let? Jo, to nikdo neví. Asi bylo brzy.
Princi, nechal jste na sebe dlouho čekat. Princezno, miluji vás. Víc než sebe vás miluji. Děti? Moje? Moje! Princezno moje! Zdálo se mi, jistě, to o vás se mi zdálo. To na vás jsem tak dlouho čekala. Tohle bude Jitřenka. A tohle bude den. Jo. Princezno, žádám vás o vaši ruku. Vezmete si mě? Ano, Ať žije naše princezna! Ať žije její princ! Ať žijí její děti! Ať žijí všichni 4! Hurá! Hurá! mně se už nechce ještě spát. Kdo to zpívá? Kde jsi byl Na lovu. tak dlouhou dobu? Čekal jsem tě. Matka se ptala. Zabloudil jsem v lese, otče. V lese? A v jakém, prosím tě? V hlubokém lese. Přenocoval jsem u uhlíře, pojedl čerstvý chléb a sýr a... Dobrá, dobrá. Jen potichu. To bych chtěla vidět, ten les. Říkal hluboký. Jedu na lov. Vrátím se zítra. Bylo jedno venkovské děvčátko, hezčího neznal svět. Matka z toho rozum ztrácela a co teprve babička? Princezno. Princi, Už musím jít. Miluji vás. Jedu na lov. Vrátím se pozítří. princi, Princezna. Stýskalo se mi. Jedu na lov. Vrátím se za týden.
rodičům nic neřekneš. Jedu na lov. Tatínek je doma, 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 tatínek je doma. A to ti není divné, králi? Takové milostné pletky. Ale drahoušku, to by nám přeci řekl, kdyby se třeba někde zamiloval. Tatínek je doma, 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 tatínek je doma. Jedu na lov. Vrátím se. Nikam nejezdí. Otče, Království potřebuje nového krále. král je mrtev. Princ a nový král. Nejdřív si najdeš nevěstu. Oženíš se, teprve potom můžeš vládnout. Zatím Konečně. najdeš si nevěstu, jako si tatínek našel mě. Najdeš si ji krásnou nebo bohatou, jako jsem byla já. Jako jsem já. Pověz mamince o svém tajemství. Na lov pořád jezdíš, nikdy nic neulovíš. Doma nejsi. Matko, jsem už 2 roky ženat s princeznou z království. Bývalého království, které tady bylo před 100 lety. Je to složité. Ale mám ji rád. Cože? Mám s ní 2 děti a miluju ji. 2 děti. Tak ty ses oženil. A bez mého vědomí. Mám svou rodinu a miluji svou rodinu. Vydá 2 děti. A kde pak jsou? Proč už tady nejsou? Víc cibule. Tatínek je doma. Princi. Princezno. Líška. Získala jsem. Líška. Přivítejte nového krále a jeho rodinu. Ať žije nový král! Ať je nová královna! Ať žije
sousední císař. Válka? Válka! Princi, Princezno, neopustím vás. Trony do naší země. Zavolejte vojáky, poručíky, generály, vyřeší to. Vojáci? Vojáci! Generál! Generál? Všichni čekají na svého krále. princi, nás to moje. Nemůžu vás tu nechat samotnou. Postavte se do čela svého vojska. Ale co vy? Sama. Vraťte mír naší zemi. Naši zemi uhájím. Matko, svěřuji ti vládu. A prosím tě, vezmi pod svou ochranu mou ženu. A moje 2 děti. Děvčenku a Den. Ano, to víš, dám na ně pozor. Tak už jen jeď, ať na tebe nečekají. Budu pryč asi celé léto. Tak jenom jeď. A neměj strach. Postarám se. Ano, paní. Chci mít k obědu malou jitřenku Ach, paní. a chci na cibulové omáčce. Hned! Nechceš mi to krátko? Ne. Ještě nikdy jsem si na ničem tak skvěle nepochutnala. Chci mít k večeři svého vnoučka. Prosím, paní. Neobyčejně chutné. A zítra chci mít k obědu mladou královnu a zrovna s takovou omáčkou.
už jí neoklamu. Mladé královně je už 20 let, když nepočítám těch 100 let, které prospala.